Dobrý den, stojím tady s kandidátem ČSSD do poslanecké sněmovny a lídrem Pardubického kraje Ladislavem Effenbergem. Dobrý den. Dobrý den. Já bych se vás chtěla zeptat, proč jste se rozhodl kandidovat do poslanecké sněmovny? Tak na radnici v Holicích pracuji již od roku 1990 a své zkušenosti komunálního politika bych chtěl využít i v poslanecké sněmovně. A vy jste v současné době starostou. Ano. Čemu se věnujete mimo politiku ve volném čase? Tak volného času se musím přiznat, že moc nemám, a když jo, tak se věnuji svým vnoučatům a pak jsem sportovně založený, takže rekreačně hraju tenis, rekreačně jezdím na kole, na kolečkových bruslích a v zimě se věnuji sjezdovému lyžování. A jaká byla vaše původní profese? Vystudoval jsem Přírodovědeckou fakultu Univerzity Palackého v Olomouci, učitelský obor pro střední školy matematika, chemie a prvních 9 let jsem učil na střední škole elektrotechnické v Pardubicích. A když se dostanete do poslanecké sněmovny, co prioritně budete chtít změnit? Tak samozřejmě, že žijí v Pardubickém kraji, takže bych chtěl vyřešit ty nejožahavější otázky Pardubického kraje, a to je zanedbaná dopravní infrastruktura. Mám na mysli nezahájenou výstavbu rychlostní komunikace R35 a některých obchvatů měst a obcí a pak podfinancované zdravotnictví. A co byste vzkázal voličům, kteří ještě nejsou rozhodnutí, koho budou volit? Tak voličům bych chtěl vzkázat, aby určitě šli k volbám a nenechali rozhodovat o osudu této země někoho jiného, aby měli šťastnou ruku při své volbě a pakliže chtějí, aby tato země byla dobře fungující demokratický stát, který umožní občanům dobře a důstojně žít, tak aby volili Českou stranu sociálně demokratickou.